Zvem tě na Hootstar do pardubického klubu Hobe Music Hall. Pátek 27.12. vystoupí Hugo Tu. Pátek 27.12. vystoupí Hugo Tox, Smack, Chagan, Marata, Igor. Plus support Hypno 808 a 51 DJs, DoMX, Freezer, Dryman, Chick a speciál Guest Tripper. Takže doráž na Hootstar Hugo Tox fucking live show Pardubice 27.12. Hobe Music Hall. Partneři akce Hypno 808, Drink Lavish a Hip Hop Stage. Hypno 808, Drink Lavish a Hip Hop Stage.